Pro mě samotného je to vztah architekta k rekonstrukci. Pokud mám dělat rekonstrukci v dnešní době za účelem rozšíření a nové potřeby, tak k tomu přistupuji soudobě. Rekonstruji jeden objekt, tak ho zrekonstruji, tak se k němu přistupuji citlivě, jako k památce, ale pokud mám rozšířit objekt nebo zdůraznit nový prostor, novou funkci, tak již se k tomu projekčně chovám s dnešními všemi možnostmi a vymoženostmi. Koncept celého objektu bylo zachování té původní hodnoty objektu, zachování té historie, to, co naši předci zde zachovali. To znamená, že my tu původní budovu jsme vyčistili a snažili jsme se pouze vyměnit okna a vytvořit nový plášť, novou fasádu. A druhá věc, že ten vztah s tou obcí v tom urbanismu je tak důležitý, že si myslím, že i když nakupujete, můžete být součástí té obce a vidět ven. Objekt Hruška součástí celého urbanistického celku, komplexu, který vlastně navrhujeme zrekonstruovat v rámci obce Trojanovice. A tento objekt je tím prvním důležitým nositelem, protože lidé jezdí do potravin a když vyjdou z těch potravin vlastně do té dvorany, tak tam má vzniknout vlastně novodobá náves. Pro obec podařilo se tam zrekonstruovat stávající garáže do podoby tří nebytových prostor. Z jedné je zajímavá kavárna vytvořená, takže vzniká v podstatě komunita setkávání se lidí a žití přímo v centru obce. Teď připravujeme další vlastně doplněk této části do podoby informačního centra, kde součástí jednoho objektu by měla být knihovna, měl by být checkpoint jako pošta a informační služby pro občany a zároveň pro veřejnost a návštěvníky, turisty, kteří přijíždějí do Trojanovic. Beton je nádhera, pro mě beton je i skoro životní už styl. A když je dobře udělaný, tak si na nic nehraje, nemusím na to dávat opravdu žádnou další vrstvu, žádnou omítku. Beton je prostě ten přírodní surový materiál. Dnes ten beton i díky změně klimatu je jeden z nejlepších vlastně materiálů, který může absorbovat i teplo. Naopak může pomáhat v těch nejteplejších měsících, jakoby k té příjemné atmosféře toho chladu, že beton je i, když je dobře udělaný, tak nám zadržuje i vlastně ten chlad. Je to přiznání a poukázání na to, že ta přístavba byla udělaná v současné době, v jiné době, než ta původní stavba před 150 lety. Zatím jsem teda neslyšel v podstatě žádné negativní názory. Naopak slýcháváme, že lidé
z Frenštátu jezdí nakupovat do Tranovic, protože mají krásné potraviny v Tranovicích a rádi tam nakupují. A pro mě důležitá věc, že vlastně celkový ten roční výdělek v těch potravinách je dvojnásobný, než byl dříve. Takže je vidět, že to má smysl dělat ty věci a přitom obec se dvojnásobně nezvětšila. Jo, takže stejně chodí tam nakupovat vlastně místní lidé, ale i ti, co v podstatě projíždějí. Thank you.